Dobrý den, právě začíná magazín ze Zlínského kraje. Centrála cestovního ruchu Východní Moravy uspořádala další ze svých konferencí. Kromě zástupců nejrůznějších turistických cílů se na ní objevili i zástupci podnikatelského sektoru nebo Národní agentury Czech Tourism. Centrála cestovního ruchu Východní Moravy, která působí pod Zlínským krajem, uspořádala už šestou bilanční konferenci pro všechny své partnery, kteří na poli turismu působí. Téměř stovka představitelů jednotlivých turistických cílů, ředitelů organizací, ale také zástupců podnikatelské sféry, agentury Czech Tourism nebo senátor Ivo Valenta si tak vyslechli hodnocení uplynulé sezóny z pohledu centrály cestovního ruchu. Ta loňská se přitom může pyšnit přívlastkem úspěšná. Nám se maličko přeskupila čísla. Měli jsme naprosto rekordní nárůst jednodenní návštěvnosti, to znamená těch turistů, kteří přijíždí do kraje, dejme tomu na jeden den za jedním konkrétním turistickým cílem. Tam jsme narostli dokonce o 16%. Měli jsme velice příjemný přírůstek v rámci přenocování. Tam jsme dokonce v rámci čtvrtého kvartálu zaznamenali vůbec nejlepší číslo v České republice. To přenocování nám v tom meziročním porovnání narostlo tak o 12%. V kraji sice ubylo návštěvníků, ti, co ale dorazí, zůstávají v průměru déle než v předchozích letech. Po bilanční zprávě o činnosti měla centrála cestovního ruchu Východní Moravy za úkol také představit nový model spolupráce. Do něhož by potřebovala zapojit i všechny partnery. Jde o změnu ve financování, kde už nebude možné využívat evropské zdroje tak, jak tomu bylo doposud. My samozřejmě jsme byli vybaveni od Zlínského kraje jakožto našeho zřizovatele jakýmsi rozpočtem, ale ten rozpočet je jenom poměrnou částkou toho, na co jsme byli v tom celém výkonu zvyklí. My bychom velmi rádi všechny aktéry v cestovním ruchu přizvali ke spolupráci, ale třeba i finanční, že se na některé výstupy, které budeme chtít realizovat, budeme skládat. Je to praxe naprosto běžná, třeba i v jiných destinacích, už i v České republice, ale naprosto běžná praxe, například v destinačních managementech a vůbec v řízení cestovního ruchu třeba v Rakousku. Nejvíce si účastníci konference stěžovali na absenci zákona o cestovním ruchu, který velmi komplikuje práci i další rozvoj v turismu. A jako velký problém jej vnímá i Zlínský kraj. V současné době právě asociace krajů tlačí hodně na Ministerstvo pro místní rozvoj, aby připravilo tento návrh zákona o cestovním ruchu, protože je to věc, která nám tady určitě hrozně schází. Už jsme připraveni na toto příští programové období, abychom byli schopni více vtáhnout podnikatelský sektor i do té propagace území. Současnou vlajkovou lodí centrály cestovního ruchu Východní Moravy jsou tzv. Cyrilometodějské poutní stezky, které by měly do České republiky a na Velehrad přilákat návštěvníky z celé Evropy. Závěrem konference došlo i na oceňování mimořádných počinů a top produktů. Mezi nimiž se vyskytla kuchařka podle tradičních receptů regionu Slovácko nebo Zlínská zoo se svými rejnoky. Hitem sezóny je pak produkt po stopách Dušana Jurkoviče Lázní Luhačovice. Možnosti obchodní spolupráce v Azerbajdžánu byly hlavním tématem setkání, které se uskutečnilo v Technologickém inovačním centru Zlín. Zúčastnili se ho podnikatelé ze Zlínského kraje, velvyslanec Azerbajdžánu v České republice a zástupci ministerstev financí, obchodu i zahraničních věcí. Investiční příležitosti v Azerbajdžánu byly hlavním tématem společného setkání vzácných hostů z této země z jihozápadní Asie, podnikatelů, zástupců ministerstev financí, obchodu a průmyslu a zahraničních věcí i Zlínského kraje v Technologickém inovačním centru Zlín. Azerbajdžán je významným obchodním partnerem České republiky a v regionu Jižního Kavkazu má asi největší potenciál pro zvyšování českého exportu. Své bohaté zkušenosti s touto zemí přednesl účastníkům velvyslanec Azerbajdžánu v České republice Farid Šafiev i Radek Matula, který tam jako ambasador působil 5,5 roku. Ten potvrdil, že se vzájemné vztahy za posledních 8 let výrazně změnily. My jsme otevřeli zastupitelský úřad v Baku, Azerbajdžán otevřel zastupitelský úřad v Praze. Podnikatelé z České republiky začali více a více hledat cestičku do Azerbajdžánu, protože Azerbajdžán je země
jak jsem říkal, zajímavá. Je to země bohatá díky obrovským nalezištím ropy a plynu. Myslím si, že čeští podnikatelé pochopili, že mají příležitost, jak se říká, šáhnout si na tyto peníze z energetických surovin. Nabízí se také spolupráce v oblasti energetiky, strojírenství nebo zemědělství. Statutární náměstek hejtmana Zlínského kraje upozorňuje, že bychom měli umět využít toho, v čem jsme lidově řečeno dobří. Myslím, že naše vztahy jsou velmi pevné, pozitivní, dynamické a stále se rozvíjí. Svou návštěvou Azerbajdžánu to stvrdil i váš prezident Miloš Zeman. Už existující spolupráce je z ekonomického hlediska celkem pestrá. České společnosti domlouvají kontrakty za miliardy dolarů v oblasti stavebnictví nebo dopravy. V čem konkrétně by se mohla rozvinout spolupráce azerbajdžánských podnikatelů a těch z jihovýchodní Moravy, si Jaroslav Drozd netroufal definovat. Vedle strojírenství nebo plastikářského průmyslu, to totiž může být i průmysl spotřební nebo reprodukční medicína. A je ještě jedna oblast, která by se rozhodně neměla podceňovat. Máme zde jedna z malá zemí, kde vyrábíme letadla a tudíž i špičkové konstruktory technologií. Jsme jedna ze zemí, kde vyrábíme největší podíl automobilů na obyvatele a to všechno sebou nese spoustu schopných, kvalifikovaných pracovních sil, ale zejména i těch výrobců, všech těch součástí, subdodavatelů. Kdo ví, možná se zlínským podnikatelům podaří nalákat Azerbajdžánce do Lázní Luhačovice. Česká republika je pro Azerbajdžánce zajímavá taky z pohledu cestovního ruchu. Azerbajdžánci strašně rádi jezdí do České republiky. Praha a Karlovy Vary, to je pro ně takové zaklínadlo. Kdo nebyl v Karlových Varech, tak se skoro nepovažuje za Azerbajdžánce. Střední odborné učiliště Josefa Sousedíka ve Vsetíně se může pochlubit nově vybaveným centrem odborného vzdělávání. Díky projektu si pořídilo moderní stroje a speciální pomůcky pro výuku strojírenských a automobilních oborů. Zcela nové moderní centrum odborného vzdělávání otevřeli v tomto týdnu ve Vsetínském středním odborném učilišti Josefa Sousedíka. Před 2 lety vybudovali nové haly a díky projektu z regionálního operačního programu Střední Morava zakoupili nové stroje a zařízení pro výuku strojírenských a automobilních oborů. V tom závěru, kdy se stroje vlastně vybírali, soutěžili a umístňovali tady na dílnách, tak to byla taková práce celého našeho kolektivu spolupracovníků, za což jsem velmi vděčný, ale i studentů. Dílny jsou vybaveny moderními soustruhy, fréskami a bruskami. Pořídili se diagnostické a servisní přístroje, které zatím nejsou ani v širokém okolí, i speciální výukové pomůcky. Když v autě by se jim to špatně hledalo, tak to mají na tom panelu krásně znázorněné, ukázané a přes počítač řídící jednotku můžou si zjistit, diagnostikovat veškeré problémy, které můžou v autě nastat. Zrealizovaná modernizace dílen má jasný cíl. Zvýšit to technické vybavení tak, aby absolventi se seznamovali s přístroji, stroji, zařízeními, které je potkají v praxi a byli na vyšší úrovni vzdělání a mohli jakoby rychleji se zapojit do praxe. Druhým cílem je zvýšit atraktivitu strojírenských oborů. Poptávka po jejich absolventech totiž postupně roste. Firmy mají obrovský zájem spolupracovat, financovat tyto studenty, protože zhruba do 5 let bude Vsetínský region potřebovat asi 300 studentů, což je obrovské číslo a řekl bych, že to je nejperspektivnější obor vůbec, který ve škole máme, ale jsou to i zajímavé obory jako automobilní, kde to vybavení dneska na úrovni soudobého autoservisu. Modernizace vybavení Centra odborného vzdělávání vyšla na více než 19 milionů korun. Z 85% byla dotována Evropskou unií. Zlínský kraj letos vyhlašuje už 13. ročník ankety Sportovec Zlínského kraje. Své návrhy na ocenění za výsledky dosažené v roce 2014 může podávat široká veřejnost. Mezi priority krajského úřadu patří podpora aktivit v oblasti tělovýchovy. Proto i letos vyhlásil populární anketu Sportovec Zlínského kraje. Své nominace na ocenění za výsledky z loňského roku může podávat široká veřejnost, a to na základě výzvy zveřejněné na webových stránkách kraje. Návrh je možné poslat nebo přinést na půdu Zlínské 21, nejpozději do 11. března. Přílohou musí být také fotografie, kterou je možné dodat na CD nebo poslat na e-mailové adresy
uvedené ve výzvě. Do hodnocení, které provede odborná výběrová komise, budou zařazeni sportovci s platným registračním průkazem, umožňujícím startovat za sportovní organizace se sídlem ve Zlínském kraji. Dále reprezentanti České republiky s trvalým pobytem v regionu a také trenéři. Během slavnostního večera, který se uskuteční v druhé polovině dubna, se lidé seznámí s vítězi v kategoriích nejúspěšnější jednotlivec, jednotlivec do 18 let, nejúspěšnější handicapovaný sportovec, nejlepší sportovní kolektiv, trenér, cena fair play a cena hejtmana Zlínského kraje. Děkuji vám za pozornost při sledování dnešního magazínu ze Zlínského kraje. Mějte krásný den.